Připravte si vaše uši, ať nejste ze zpráv zase hluší. Ty nejlepší zprávy za posledních 7 dní. Francouzi chtějí zpátky sochu svobody, kterou kdysi darovali Americe. Socha svobody tak dost možná bude mířit do Brna. Právě se nacházíme na náměstí Svobody, kde bude umístěna i socha svobody. A to svou prdílkou na tento černý pindík. Ty nejlepší zprávy. Dolar Prince oslavil své 33. narozeniny. Na jeho oslavě narozenin měla Minžou teď a tady dělat Dáda Patrasová s Halinou Pavlovskou. Ty nejlepší zprávy. Američtí zloději si s ukradenou kartou koupili los, na který vyhráli 12,5 milionu korun. Potvrdilo se tak rčení, kdo krade, v penězích se hrabe. Ty nejlepší zprávy. V Brně probíhá prodej obchodního centra Galerie Vaňkovka. Jedním z největších zájemců o její koupi je veleznámý boháč a milovník svých milenek Marek Podnikatel. Ty nejlepší zprávy. Policie obvinila 33letého muže, který napadl zpěváka Miraje. Jedním z podezřelých je bývalý bachelor a profesionální hráč Pokémonu Jan Solfrong, kterému vadilo, že mu Miraj neukázal svého Charizarda. Ty nejlepší zprávy. Zpráv už bylo dneska dost. Dáda je fakt dobrá kost.